krásky, vítám vás u dnešního videa a už dlouho tady nebyly žádný nákupy a já to totiž vždycky ukazovala tak nějak ve vlozích, akorát co jsem si koupila, nikdy to nebyly nějaký over nákupy, takže mi jako to nepřišlo takový moc velký třeba na normální samostatný video. Tentokrát už snad jo, doufám, já mám tady toho trošku nebo víc, na video to myslím bude stačit, takže můžeme jít rovnou na to. Tak já to budu brát tak nějak od vrchu, co tady mám. Jako první tady mám teda tady tuhletu Avivash od Sielanu, kterou jsem chtěla vyzkoušet, protože už jen tím obalem se mi hrozně moc líbila. Taková krásná dívčí, krásná hezká. A voní taky moc hezky. Voní krásně. Sice se to nedá srovnat s tou intenzitou třeba ke kokolínu. Kokolínu je prostě best. A i takový ty, ježišmarja, nevím, jestli je to taky Sielan. Takový ten zlatý. Nevím, jak se to jmenuje. Taky to myslím bylo jednou v Glassboxu. Jo. Tak ten taky voní intenzivně. Tohle takový jako míň, ale pořád to prádlo po něm úplně nádherně voní. Je to takový fakt svěží, čistý. Moc hezká voně, žádná taková rušivá. Pěkný. Tak, z tohohle mám obrovskou radost, protože jsem vytáhla nějaký vzoreček. Tak mi to nejde zavřít. A už. Protože jsem vytáhla nějaký vzoreček, co mi poslalo parfémy El Nino před Vánocema ještě, tak jsem to vytáhla nějaký vzoreček tady těch šamponů, kondicionerů od Nivea. Je to Repair and Target Care, pečující šampon, a je to na suché, namáhané vlasy. No a já jsem ten vzoreček vyzkoušela a byla jsem úplně z něj už po prvním použití nadšená, protože ty vlasy to krásně vyhladilo a úplně krásně jemný byly, krásně voňavý a hlavně s tím jsem teďka docela bojovala, tak bylo to, že mi hrozně elektrizovali, kdykoliv jsem si takhle prohrávala, tak jsem z toho měla nějaké antény. No, takže tohle to úplně na to hned pomohlo. Nevím, jestli to pomůže každému, ale mě to teda jako fakt pomohlo, přitom tam to třeba ani jako není. Ale ty vlasy jsou potom krásně jemný a vůbec se nemastějí. Což jsem se jako bála, protože tady takový ty uhlazující, tak vždycky to mám hned mastný. A s tímhletím ne, a ta vůně je naprosto dokonalá a úplně skvělý kombo. Úžasný, takže doporučuji, kdo chcete prostě takový lesklejší, hladký a ne elektrizující vlasy. Tak, tu mám tady tyhle ty pásky od Balei. Ty si kupuju už několikátým rokem. Ty jsem je dlouho neměla právě, tak už jsem je zase chtěla. A jsou to takový ty pásky, co si nalepíte na nos nebo na čelo, na bradu. Já to většinou používám hlavně na nos. A ono vlastně to namočíte, nalepíte, ono to zatvrdne a vlastně se to dostane, usadí se to v těch pórech. Je to pak škubnete a všechny černé tečky jsou pryč a je to krásně prostě odstraní takový ty šupinky z nosu. Fakt to úplně dokonale vyčistí, je to hrozně vidět na tom, když to odloupnete, kolik tam toho je, toho bordelu. Takže tyhle určitě doporučuji, kdo chcete třeba vyčistit takhle ty tečky na nose a peeling jen to prostě najde. Tak, mám tady pěnu na holení od Balei, má úplně dokonalý obal, krásný a je to zvoní grapefruitu a já jsem to ještě nevočmuchala. Mám tady nějaký kapesníček, já to chci zkusit, pak jak to voní. Uvidíme. Je taková hodně jemňoučká vůně. A ten gel je růžový teda. To hezky voní. Já doufám, že bude dobře pěnit. Snad jo. Takže to voní dokonale. Takový tropický, no, ale tak co. Potřebovala jsem nějakou pěnu. To teď jsem měla takovou úplně šit. Protože ta byla hrozná, vůbec nepěnila a ne, strašně blbě se mi s ní holilo, takže doufám, že tahle byla bude lepší. Snad. Balea má docela dobrý pěny, už jsem jednou od nich měla, sice pánskou, ale byla úplně skvělá, takže doufám, že bude stejná. Další věc je taková prostě už stálice moje, kupuju pořád dokola, akorát střídám vždycky vůně a tentokrát jsem si vzala tuhletu, je to teda šampon od Batiste, tady ten suchej, a tuhle už jsem jednou měla. Je to Fruity and Cheeky Cherry. Cherry. Prostě třešinkovej a voní nádherně. Zase jsem šla po obalu. A jsou to žiletky od Balei. Já vždycky si koupu taky ty levnější, mě to právě s pokožkou nic nedělá, nevadí mi to, nedráždí vůbec, takže
Mně je úplně jedno, jaký žiletky používám. No a hrozně se mi líbily tady tyhle ty od Balej. Měly by být, jo, mají 3 břity. Bála jsem se, jestli to bude dobře holit, a holí to fakt dobře. Vůbec to jako nějak nedrhne, fakt hezky oholej. Takže jsem ráda. A jsou úplně nádherný, takovýhle modro-růžový, jsou fakt krásný. Takže se vždycky líbí, jo. Kosmetik mám ještě na spodku, ale teď tak vezmu, co je na vrchu. A mám tady tenhle ten ubrus nebo prostírání, takový přehoz na stůl. Je teda z Kiku a já jsem chtěla právě nějaký oranžovej na stůl, protože mám na stůle ještě ten od Vánoc, který sice jako nemá vyloženě vánoční motiv, ale prostě takovej jako lesklejší, červený. A prostě jsem ho kupovala na Vánoce hlavně, tak tam chci zase nějaký jiný, takový celoroční. A vzala jsem právě tady tenhle ten běhoun, nevím co to, ještě roztahnu. Snad to bude sedět, neměl by být v pohodě. Je to takovejhle, ten doprostřed stolu, jakoby. Jako je docela hezké, jako, tak trochu ho vyžehlím a dám ho na stůl. Takže by mohl vypadat hezky. Já ve vlogu vám ukážu, jak to bude vypadat. Další věc je teda taková trošku dětinská, no ale už v názvu to není pro děti. A jsou to omalovanky pro dospělé. Našla jsem je teda v Kiku. A jsou úplně úžasný. Já jsem právě chtěla nějaký takovýhle, který bych se nemusela sama tisknout, někde najít a vytisknout prostě celou takhle knížku. A už to je slovička, je hrozně hezká. A jsou tam fakt jako hezký obrázky, co se budou... Tady ten bude asi trošku složitější. Prostě není to takový to malování na 2 minuty. Tam něco vykreslíte, máte hotovo. A tady jako si s tím fakt můžete pohrát. A... myslím, že to zabere hodně času a uklidní vás to. Určitě jo. Dneska se na to asi vrhnu, protože mám chuť malovat. Takže z toho mám velkou radost. Další věc, no to taková random. Je to jenom ani kartáčné o nádobí. Mám to tady taky v té tašce, no tak mám ho ukážu. Prostě mají nádobí, že jo, tak potřebuju kartáční, se s tím vždycky dobře dělá. Další věc. Je taky z Kiku a je to teda tenhle ten řetízek a má právě takovýhle krásný 4 lístek, fakt nádherný. Takže z toho mám velkou radost, ostalo mi 25 korun, takže ho musím hned vyzkoušet. Jsem si záměrně dneska nic na krk nedávala, takže zkusíme tady tohle. Je hezký, jo. Že vypadá takhle. Ještě trošku jako pokroucený, musím ho trošku narovnat. Jo, tak ten se mi moc líbí. Takhle, mám ráda takový jednoduchý. Tak z toho mám obrovskou radost. Já mám vždycky radost, když najdu někde nějaký prostě takový výhodný svetřík. Prostě jen takový přehoz, bez zapínání. A našla jsem v Kiku. V dětském oddělení. takovýhle svetřík. Je takový úplně lehoučký, vidíte, že je jako skoro průsvitný, že jako není úplně teplej, že se určitě bude dát nosit i třeba takhle na jaro určitě, možná i v ledě bych ho snesla, protože je fakt jako takový tenounkej. A je hrozně příjemný, takový měkoučky. A je takový hodně dlouhý a na spodku má právě takovýhle jako rozparky. Takže z toho mám velkou radost, já vám to ještě tak ukážu. Takže takhle vypadá, ono není úplně jako na dovření, ale prostě takhle. A takhle vypadá právě jako dole. Takže je takový delší právě, že mi nebude tahnout na záda, což já jako mám ráda. Když mi netáhne na záda, já mám ráda záda v teple, takže tohle bude určitě skvělý a je to hrozně příjemný. Tak a mám tady kosmetiku ještě. Pepku jsem našla, takový tak krásný bomby do koupele, takový malinkatý. A vzala jsem si teda 3. Jedna je taková světle modrá. Nikde teda jako nepíšu, co to je za vůni, takže vůbec netuším, jak to bude vůně. Takhle to jako voní hezky. Jo, teď se to drolí. Jo, ta voní krásně. No, to všude po koncovém, super. Pak jsem si vzala takovouhle fialkovou růžovou. Všechno cítím takhle přes ty obaly jako hezky. A pak tady mám takovou světle oranžovou. Ta by taky mohla být hezky. Všechny mi přijdu takový vonavý, že to vyloženě před jako nesmrdí přes to. A stále myslím každá... Ježiši. Kutululu. Stále myslím 25 korun 1.
Takže dneska to asi vyzkouším a všechno vám asi ukážu ve vlogu, jak to, jaký to je. A z toho mám obrovskou radost. Nabyla jsem dneska do DMka. A měli slevy na některé věci z kosmetiky Trended Up, kterou já mám hrozně ráda teďka, tady tu značku. Všechno, co jsem od nich zatím měla, tak bylo úplně skvělý, takže jsem chtěla vyzkoušet další a další věci. No a našla jsem takovýhle skvělý slevy, takže super, jdeme na to. Tak jako první tady mám lak, takovejhle úplně krásně fialovej. Vidíte, že stál 40 korun a teď to 25, takže super. Já mám jeden lak od Trended Up a ten je takovej vínový až skoro jako hodně tmavá, temná, hnědovínová taková. To vypadá jako na první pohled třeba jako černá, ale není. A já jsem chtěla ještě nějaký další, protože ten lak byl super. Takže mám tenhle ten fialkovej. Pak tenhle krásně červený. Jo, tady to je odstín 101, tohle je odstín 150 a je to fakt taková krásná červená, fakt hodně hezká, pěkná červená. Taková s tím modrým podtonem, tak tu jsem právě scháněla, že mám všechny taky jako do oranžová, to se mi nelíbí. A ještě jeden tu mám. Takový větší bráška. A ten je takový fialovo-růžový, že to je krásná barva. To je úplně nádherná barva. A tenhle byl jsem měl ze 70 na 35, takže jako nenechte to tam, že? Nechte to tam, tak. Tak tady mám rtěnku, já jsem chtěla další tady tu matnou, protože mám takovou fialkovou růžovou a ta je úplně úžasná. Chtěla jsem nějaký jiný odstín, no a vybrala jsem si tenhle, ten byl taky zrovna v akci, je to tady tahle ta rtěnka. Myslím, že už to viděli v mém valentýnském líčení. A tahle byla slevněná ze stovky na 50 korun. No jako to je skvělý. A ta rtěnka mám teďka teda na rtech. Je taková hodně svítivě růžová, ale na léto, na jaro si myslím, že bude úplně skvělá. Že už teďka pomalu se k ní schyluje. Že už si budu moc třeba dát. A je to fakt matná. A nevysušuje. Vůbec nevysušuje právě. Máte pocit, že ty rty jsou hydratované a přitom je to fakt jako hodně matný. Takže krása a pigmentace je úžasný, takže pokud chcete nějakou super rtěnku, matnou, která nedělá takový ty hnusný šupinky, tak určitě jděte tady do tý. A mám tady poslední věc a jako chtěla jsem ještě takovejhle monostín, který byl slevněný ze stovky na 65 korun. Já to musím slepit, tam jako ty cenovky mě úplně iritujou. A je to tady to nádherně. Jo, ještě tady odstín toho laku 240 a odstín rtěnky je, jo, tady ze spoda 0,20 je odstín. A stín je odstín 0,40, je krásný, fialový, úplně dokonalej, to je nádhera. A ještě jsem neskoušela pigmentaci, já jsem ho prostě čapla, protože byl nádherný, ježiš. Protože já jsem měla ten vánoční video, jsem myslím dělala tady s tím jedním monostínem a ten byl takovej kaky zelený se zlatavýma odleskama. Tam byl úžasně pigmentovaný a vydržel a tohle to je, no tak to je pigmentace jako blázen. To je nádhera, že to ukážu takhle zblízka. Jak je dokonalý. Ani jsem to nějak moc jako nečvechtala. A pořád mám na prstu jako mraky produktu, takže to je dokonalost. Tak s tím musím udělat nějaký líčení, protože ten je jako naprosto úžasný. Ten se o to říká o video. Takže líčení s tímto stínem musí být. Furt to z toho prstu jako nezmizelo úplně, jo. A tady to. I když se to snažím utřít, pořád to tam je, takže výdrž skvělá. Až moc. Dobře. Takže výdrž úžasná. A dobře, tak v tom svečíku je docela i teplo. Teďka takhle doma. Super. Jako zahřeje, přitom je tak tenomkej. Dobrý. Takže tohle to byly celý nákup. Já doufám, že se vám video líbilo, že zase jste si udělali takovou radost. Nebo nevím, jestli vám udělalo moje video radost. Nákupový. Mě teda hrozně baví nákupový videa a baví mě to i točit. Vždycky se s vámi podělit nějaký ty novinky, co jsem ukořistila, kde.
a dát vám tak třeba taky inspiraci, co si taky pořídit. Já mám teďka zase radost, že jsem si něco taky zase koupila, toho víc, než třeba jindy, no. Tak jsem nadšená. Jsem spokojená, všechno jsem sehnala, co jsem chtěla. A já doufám, že video se vám taky líbilo, takže já se vám těším zase u dalšího videa, mějte se krásně, zase příště, ahoj!